Tak ahoj, my jsme IKERu. V první řadě chceme určitě všem vám, kteří jste sem dorazili, poděkovat, že jste přišli podpořit Azeneo, který funguje už druhým rokem. Dneska děkujem. A abych tak řekla, IKERu znamená žít. Aby člověk mohl žít, tak musí svůj život prožít tak, aby dělal prostě věci, které ho budou naplňovat, které budou mít smysl. A to je.